Boa. Jak to skrzyczyła, tak. Troszkę mi soli znowu, no. To mi coś pomimo nie ma. Out. Kokos, vole, ty potřebuješ pičo dálnicu na to, vole. Vystřelil ti, vole. Tři lidi mu zařvou sám pičo, než ho se nachystá, vole, jsou Vánoce, kokos, vole. A ještě takový dloubáček. Vystřelil. Děcko bodlem tam kopne, vole. No. No, běhej ale, vole, ty okurko. Jo, byl. Metr ale byl. Metr se jednou ale píská. Tak půl, vole. To bylo 101. To je ono. Co vás po mý kopě, vole? Ty, to byla fitka. Musíte dobíhat. Musíte? Pintičky, patičky a... Druhá, dopředu, druhá! Zavátnou, vole, na spátku. 5 minut za sebou budeme protáčet co. Co zahrá? Ani malom píču po zemi, ne? Aspoň, že trafí, jo. Ježíš, to je to. Já jdu možný. Rajsta, Lorajen! Pojďme, hoši, pojďme! Já bych udělal to navačku, bo. Hezky mi šlo, dobrý! Paráda! Paráda! Pojďme se natrapíme, jestli nemám ránku, to je katastrofa. Karník, a běžím. Hej, rozťané, vole. Dobrý, vole, či metry, ty fokos, vole. Vole, nevidí? Ale Karník byl hned běžet. Není vidět. Ty vole, se musí hlídat, ne? Zatím, tam mám, než by řečil potilaně. Co uděláme? Nic. Dej dá nohu dolů a nahoru pičo asi pičo. Už je starý, no.
je pičo kudelky, vole. Tam sedí dva mladí, vole. A oni nemají na sobě nic, žádný dresy. Ty vole. Pískaj to, kurva! Ty nastav zrát! Jsem vůl, vole, jak kurva, kurva! To si snad myslíš sránku, nebo co? To snad není možné, to byla práta. Jasná. Osvítka, vole, no. To by tady ještě nějaký museli být, no. Duša, budeš to kopnout. Zamčený, zase neznají do píše, vole. No pokud to by měli dostat už teď, že jo? Že je vůbec nemají. Pojď si pojď, ať uvíš gól. Musím se podívat na tvůj tip, no. Myslím. Tak co, vyjde? No. Tak jde! Tak to můžete vyhrávat, dejte větka. No to vidím, vidím. Myslím, že si to chtěl víc. To mohlo být pět. Jo? No. Když jsi to mávl, vole. Nemáš, že nejsou na sobě. Já nemá být, víš. Já mám nezapsaný. Když se dívá někdo 31, tak to je. No zase.